Seniori vyrobili u klubovny kraslicovník. Bohumín mapuje stromy zasažené jmelím. A o zvířata na ranči je dobře postaráno. Česká reprezentace házené mužů trénovala v Bohumíně a v nových zprávách také stavební práce v okolí vlakového nádraží, rekordní slepičí vejce, velikonoční pozdravy seniorům nebo celostátně hledaný muž ukrytý v gauči. Vítám vás. U vlakového nádraží už se staví. Bohumín spustil práce spojené s vybudováním moderního dopravního terminálu pro auta, autobusy i cyklisty. Má na něj dotaci, která pokryje většinu nákladů za více než 40 milionů korun. Počítá s novým kruhovým objezdem, renovací chodníků a mobiliáře, stromovou alejí i s cykloboxy. Rozebíráním obrubníku a chodníku v místě budoucího nového kruhového objezdu a skrývkou v sektoru, kam Bohumín instaluje 72 uzamykatelných cykloboxů. Tak začaly práce, které promění přednádražní prostor v ještě více multifunkční. Buduje se tam plocha pro budoucí cykloboxy a samozřejmě jsou to spojené chodníky s tím, autobusová zastávka, bude nasledovat i potom trafika nebo nějaká takový ten kiosek, který tam původně byl. Bude vybudována zpevněná plocha, samozřejmě musí tam být přívody elektrické energie, jak pro to nabíjení elektrokol, které tam plánujeme v několika počtech těch cykloboxů a veřejné osvětlení, které celou tu plochu bude osvětlovat. Pro všechny druhy cestujících přinese něco nového. Na podzim vzniklo parkoviště záchytné pro dopravní terminál, či to bude sloužit automobilistům, kterým budou sloužit i další krátkodobá parkovací stání, takzvaný kiss and ride, rychloobrátková parkovací místa kolem tržnice. Pak samozřejmě o cyklisty vzniknou tam cykloboxy, 72 míst, protože naším zájmem je, aby lidé dojížděli k vlaku a k autobusu na kolech nebo docházeli pěšky a pak pokračovali dál hromadnou dopravou. Samozřejmě dojde i pro běžného cestujícího k úpravě obou těch zastávek autobusových na oba dva směry. V místě budoucí plochy s cykloboxy dělníci z kraje Týdne při výkopových pracích narazili na zbytky stavby v podzemí, možná pozůstatek krytu. Firma je prozkoumá sondami a projektant prověří statiku, tak aby práce mohly pokračovat. Etapa v budoucí cyklozóně a na kruhovém objezdu je v rámci projektu první z celkově 4 plánovaných. Pak by nasledovala druhá etapa, která by se přesunula přes cestu naproti směrem na drážní budově. Další etapa by byla směrem k budově pošty a poslední etapa je u tržnice. Samozřejmě budou tam probíhat práce všeho druhu, to znamená, je to i nějaké veřejné osvětlení, kanalizace, přepojení kamer a podobně, včetně samozřejmě těch zpevněných plochodníků, komunikací a tak. Podle potřeby se budou jednotlivé etapy a tudíž i místa, kam stavbaři zasáhnou, prolínat a doplňovat. Výkopy sebou přinesou také omezení. Od 6. dubna se auta do přednádražního prostoru nedostanou. Povolení bude mít pouze zásobování, autobusy a do části sektoru vozidla drah. Spočívá v tom, že bude doprava zjednosměrněna před prostorem té nádražní budovy a to, že autobusy směrem na autobusové stanoviště budou projíždět kolem nádražní budovy a autobusy, které budou zase přijíždět od autobusového stanoviště, budou jezdit po ulici 9. května, kde bude provizorní autobusová zastávka. Princip dopravního terminálu spočívá v tom, že všechny spoje autobusové by měly začínat a končit u vlakového nádraží a odtud by se ta doprava měla pak odvíjet na všechny strany. Či to je ta základní myšlenka. Celkově tam dojde k úpravě toho provozu autobusové dopravy. Vznikne tam nová velká okružní křižovatka, která umožní otáčení autobusu. Vznikne tam nějaké odstavné stání za tržnicí právě pro odstavování autobusů, které se připravují k jízdě. Či to je ten hlavní důvod, ten dopravní, no a samozřejmě ten druhý je ten estetický, aby ta plocha veřejná, která je vstupem do města, aby se samozřejmě zlepšila. Dopravní omezení by mělo být do konce srpna, ale není vyloučeno, že se prodlouží. Za nový terminál Bohumín zaplatí 42 milionů korun. Až 90% uznatelných nákladů uhradí evropská dotace.
skatepark a venkovní workoutové hřiště pod dohledem policejní kamery. Technik namontoval na střechu jednoho z věžáků v Bezručově ulici U Železáren potřebné vybavení a elektronické oko připojil do městského kamerového systému. Strážníci mohou díky tomu sledovat dění v areálu a dohledávat v záznamech až 30 dnů zpětně. Skatepark a hřiště se nachází v odlehlejší části města, na Faji, a od hlavní cesty je zakrývá val. Kamera byla až posledním řešením, nicméně, jak se ukázalo, nezbytným. Dobrovolníci ze spolku Mládež tady donekonečna uklízeli smetí po nevychovaných návštěvnících a objevily se také krádeže nářadí z workoutového hřiště. Škody se šplhaly do desítek tisíc korun. Plošina s 27 metrů dlouhým ramenem pomohla v záblatí s kácením nebezpečných stromů. Tamní jednota Sokola si v loni na podzim nechala zpracovat odborný dendrologický průzkum a ten bohužel ukázal, že stav některých starých dřevin je havarijní a svému okolí jsou nebezpečné. Z areálu Sokolovny se proto odporoučil nejen tento statný javor s obvodem kmene přes 2 metry a spolu s ním dvě urostlé lípy. Sokol Záblatí si nechal na 45 stromů i keřů zpracovat odborný posudek, protože v areálu se běžně konají akce, na které přichází stovky lidí, včetně dětí. Prostor využívá také k parkování a pro mobilní sběrný dvůr. S kácením Sokolu pomohli profesionální hasiči z Bohumína a z Havířova. Přejeme krásné Velikonoce. Na 150 ručně psaných pozdravů v těchto dnech míří do všech tří místních domovů důchodců, do městské Cesmíny, krajské Jistoty a charitního domu pokojného stáří svatého Františka. Vzkazy na klasických pohlednicích zhotovily členky Bohumínského senior klubu. V době covidové klientům píší pravidelně každý měsíc. Připojují drobné dárky, teď o Velikonocích háčkovaná vajíčka nebo rukodělná přání, se kterými pomohla Valentýnka, žákyně základní školy ČSA. Klub posílá klientům pozdravy s povzbuzením či gratulacemi k narozeninám už rok. Podpořit ho můžete darováním jakýchkoliv nepopsaných pohlednic. Stačí je vhodit do schránky klubovny v Okružní ulici. Zúčastněte se sčítání, ať se ví, jak plánovat veřejnou dopravu. Bezpečně online raz dva. Svátky jara klepou na dveře, jenže lidovým tradicím doba spojená s omezením pohybu minimálně koledníkům moc nepřeje. Senioři v Bohumíně si ovšem řekli, že se Velikonoc jen tak nevzdají a vymysleli náhradní řešení. Kraslicemi vyzdobili hned několik stromů v ulicích. Kdo chce, může na ně zdobené vajíčko zavěsit také. Sraz u klubovny v Okružní ulici, kraslice sebou, jednoduchá pozvánka, která zafungovala. A naším úkolem je udělat radost nejenom sobě, ale i lidem, kteří budou chodit kolem dokola. Vstupenkou bylo minimálně jedno zdobené vajíčko. Na výtvarné technice nebo materiálu přitom nezáleželo. Já jezdívám každým rokem za rodinou do Čech a tam mývají před strom i před domy ozdobené stromy keře. Mi se to hrozně zalíbilo, začala jsem si to dělat i na naší zahradce. A letos je taková zvláštní doba. A všude je šedivo, každý je smutný, tak jsem si říkal, zkusím oslovit lidi, co to udělá. Třeba udělám radost jim i všem ostatním. Senioři se do zdobení kraslicovníků pustili s nadšením a ještě stihli přidat vzpomínky, kdy a za jakých okolností ta či ona ozdoba vznikala. Někteří přišli rovnou s celým platem kraslic, jako paní Anička. Každá má svůj příběh, ano, tato kraslice je od mojí dcery, která chodila do školy, tak už je to kolem, řekneme, 39 roku. Tato kraslice je od mojí vnučky, která chodí do druhé třídy, a tato. Ta je nejstarší. Ta je nejstarší, tuta taky. Tak prosím vás, kdo pověsil, pojďte si pro dobrotku a budeme k tomu druhému stromu, ano? Přilákali je nejen svátky jara. Zkrátka a dobře, chtěli se, byť za omezených možností, alespoň na chvíli vidět. V době přísných pandemických opatření je klubovna pro veřejnost zavřená a všechny akce zrušené. Už nám to strašně schází, je to
Ta komunikace prostě tady není. Jo. My si povídáme přes Skype, my si telefonujeme, ale to přímé setkání, to víte, že to schází to nám, schází to dětem, schází to pracujícím, schází to každému. Dneska jsem přišla ráda, protože s kamarádkou jsme se dohodli, že je hezké počasí, že zavěsíme nějaké vajíčko na stromy naše, které jsme si sami vyrobili. Přinesla jsem vyfouknuté vajíčko, které jsem si obhačkovala vlastně technikou. Dva keře přímo před klubovnou plus koruna stromu, který v loni vysadili jako odkaz projektu Hodinový vnuk a hodinové babičky. Senioři na ně navěšeli několik desítek nazdobených vyfouklých vajíček. Tak jsem se celou dobu jenom těšila na to, že bude slušné počasí, ale jak už jsem několikrát říkala, když objednávám něco, tak objednávám i s počasím. Tentokrát se objednávka vydařila, takže nám vyšlo i počasí. Snažili jsme se dělat rozestupy, ovšem tím, že se lidé opravdu už neviděli hrozně dlouho, někteří víc jak půl roku, tak ta radost se nedá nějak utlumit, zachytit nebo já nevím. Kraslicovníky budou zdobit okolí klubovny zhruba do konce prvního dubnového týdne. Senioři teď už jen tajně doufají, že do Velikonoc se nestanou terčem vandalů nebo nudící se mládeže. Boj Bohumína, Dolní Lutyně a Dětmarovic za obchvat není marný. Státní ředitelství silnic a dálnic informovalo starosty o tom, že zadalo zpracování oznámení, kterým posoudí vliv stavby na životní prostředí, takzvanou EIA. V letošním roce má ŘSD v plánu také zajišťovat potřebné průzkumy k dokumentaci pro územní řízení. V loni měl obchvat Skřečoně na Mále, když mu centrální komise ministerstva dopravy vystavila stopku. V prosinci svůj verdikt změnila, poté co se do věci vložili regionální politici, místní poslankyně a kraj, který se za obce postavil. Optimistická varianta počítá s výstavbou snad v letech 2028 až 2031. Skřečoní, Lutyní a Dětmarovicemi už teď denně projede přes 11 000 aut. Celostátně hledaný se před strážníky ukryl do gauče. 25-letý muž, jemuž byli policisté v patách na základě anonymního oznámení, vběhl do jednoho z panelákových bytů v Okružní ulici v Novém Bohumíně. Protože dotyčný pro ně nebyl neznámou osobou, šli najisto. Nájemníci bytu jim otevřeli a umožnili vstoupit. Záhy na to vyšlo najevo, že se hledaný nasoukal do úložného prostoru gauče. Hlídka po bezpečnostní prohlídce zjistila, že muž měl u sebe kapesní zavírací nůž a pepřový sprej. Strážníci ho i s touto výbavou dopravili na obvodní oddělení policie České republiky. Zájem o předplacení hrobového místa ještě za staré ceny byl obrovský. Využilo ho až 90% stávajících poplatníků. Od října do konce února navštívilo kancelář Bohumínské pohřební služby přes 500 lidí. Měsíčně až 170, přitom běžný průměr je kolem 35. Radní města rozhodli o zvýšení ceny za nájem hrobového místa po 6 letech kvůli rostoucím nákladům na údržbu hřbitovů. Z původních 68 korun bude nově 82 koruny za metr čtvereční, což je ročně nárůst o 6 až 70 korun podle velikosti hrobu. Nový ceník platí od 1. března a nadále patří k nejnižším v okolí. Před zdražením si Bohumíňáci mohli hroby pronajmout za starou taxu, a to až na 10 let dopředu. Zúčastněte se sčítání, ať se ví, kde mají vznikat školky. Bezpečně online raz dva. Jmelí nejen jako sváteční dekorace. Je to škůdce, který stromy vysiluje a nakonec bohužel zabíjí. Bohumín sestavuje databázi parazitem zasažených dřevin. Na jeho likvidaci by totiž rád získal dotaci, která může pokrýt až 85% nákladů. Jmelí je na severní Moravě a ve Slezsku velkým problémem. Za poslední dekádu ho velmi přibylo. Typickým příkladem zamořeného území je bývalý větrolam u pláže Kališova jezera. Jmelím poseté koruny topolů v tamní aleji jsou ohniskem pro celý Šunychl. Spolu s topoly jmelí napadá na Bohumínsku hlavně lípy a javory mleč. Než ti vyroste takový keřík, je to 2 až 3 roky, než uvidíš zelené, jinak on prorůstá vlastně do té větvičky, 2 až 3 roky a jinak
Takže ty velké koule, které vidíme, tak to je třeba 7-8 let? Klidně 10, Imeli má životnost za 40 let. Imeli je vlastně poloparazit. Poloparazit znamená, že ubírá jenom část nějaké té energie stromu. V tomto případě u Imeli je, že mu ubírá vodu a živiny a to Imeli nakonec vyhraje a umře paradoxně i s tím hostitelem, protože se nemá na čem živit. Jak daleko se v Bohumíně nachází monitoring právě zasažení Imelím? My jsme s monitoringem začali minulý rok a ten monitoring je v takové fázi, že jsme asi na 70% celkových napadených stromů po celém území Bohumína. Lokalizovat polohu zasaženého stromu, vyfotografovat, zapsat do evidence a do interaktivní mapy. Body v ní se plní v centru města, a to nejen v parku, i v okrajových částech. Data budou podkladem pro žádost o dotaci na boj se Imelím, jakmile stát takový program otevře. Dotace z operačního programu Ministerstva životního prostředí je taková, že dotuje stromolezecké zásahy, takže ořezy melí, nějaké kosmetické úpravy, když řeknu ořezy, a u stromů, které je napadené víc jak 50%, nebo u kterých stromů je zjevné, že nějaký ořez nebo stabilizační zásah nepomůže, je dotované i kácení, takže ošetřování dřevin a likvidace napadených stromů. Tohle všechno jsou ty prorůsty. Nevím, jestli to tu jde vidět, to je totiž dobré, když to rozřízneš, tak jde vidět úplně ty vrůsty toho Imelí do toho dřeva. Tady tato zduřenina v podstatě. Imelí se díky ptákům rychle šíří. Oslabuje taky přibližně 80 let starou lípu za městskou nemocnicí. Natolik, že její koruna začíná prosychat a zásah řezem by byl devastující. V tomto případě by mohla pomoci experimentální metoda. K přírodě šetrný postřik aplikovaný přímo na keříky Imelí. Jedná se o velmi účinnou látku, která už byla testována na různých místech v České republice a má svoji úspěšnost. My teda máme možnost od našich zahradnických firm si tento postřik vyzkoušet. Chceme ho vyzkoušet na dvou stromech, který je silně napadený a nějaký méně napadený, a uvidíme, co to vlastně udělá. Stát přispívá na ořezy a mechanické odstranění jmelí. Ošetření jednoho vzrostlého stromu přijde i na 10 000 korun. Aktuálně mají radniční úředníci v databázi přes 170 dřevin a další přibývají. Jsou zpravidla na pozemcích města nebo v jejich bezprostřední blízkosti. Žádní návštěvníci, žádné děti hrající si na atrakcích, zkrátka a dobře ticho. Uplynuly 4 týdny od okamžiku, kdy se oblíbený hobby park musel v rámci tvrdých protiepidemických opatření uzavřít veřejnosti. Nicméně obyvatelé tamní zvířecí farmy zůstávají na svých místech a bez ohledu na restrikce se dožadují krmiva i pozornosti chovatelů. Alena Pastorková se zvířatům věnuje od dětství a její velkou vášní jsou koně. Ti v Mauglího ranči sice nejsou, ale slepice, kachny, pávy, kozy, ovce a taky 3 samci lamy alpaky se na ní těší stejně tak. Na farmě uprostřed města pracuje natrvalo od loňského října. Takže ráno dostávají jak pávy, slepice, během dopoledne dostávají beraní, ovce, lamy a kozy dostávají vitamíny. Průběžně mezi dnem dostanou třeba bednu pečiva, nebo mrkev, nebo jablíčko a odpoledne na oběd dostanou seno. Právě stojíme u výběhu koz. Projevuje se na tom jejich chování nějak to, že 4 týdny už se vlastně návštěvníci nesmí? No, mají dovolenou. Jak mají návštěvníci povolené chodit do parku, tak to oni jsou zvyklí na hluk a na lidi, že? Ale teď mají takovou zaslouženou dovolenou.
úplně bez lidí, ale nejsou, protože vy za nimi často chodíte právě s krmením a to je asi okamžik, kdy se na vás těší nejvíc. Ano, hlavně když vezou na kolečkách seno. To oni jsou jako střely. O zvířata se stará jeden stálý zaměstnanec a v případě potřeby vypomáhá externista. Od jara do podzimu zvířata dostávají také čerstvou trávu, nasečenou přímo v parku a jeho nejbližším okolí. Oni se žerou všechno. Ale nejvíc jim chutná asi pečivo. Ale nesmí každý den. Nejsou na to za prvé zvyklí a za druhé to mají jako pamlsku. Kdo je v Mauglího ranči největším jedlíkem? Beran. Berani. To je jako vysavač. Období bez návštěvníků na ranči využili k výstavbě obslužného chodníku k hospodářské budově a k výběhům, tak aby se ošetřovatelé nemuseli v deštivém období brodit v bahně. Před výběhy pak Bospor nasypal novou dřevní štěpku z místních zimních ořezů a čeká, až do areálu bude moci opět pustit návštěvníky. Odstartovalo sčítání lidu, domů a bytů. Koná se jednou za 10 let a je povinné. Do 9. dubna je možné sčítací listy vyplnit pouze elektronicky na webu sčítání.cz. Kdo nechce nebo neumí využít verzi na internetu, bude moci od 17. dubna do 11. května vyplnit klasické tištěné formuláře. V Bohumíně je získá na hlavní poště u nádraží a na pobočce v Nerudově ulici. Případně si počká, až ho doma, nejpozději do 26. dubna, kontaktuje sčítací komisař a osobně předá dokumenty k vyplnění. Seznam komisařů, včetně identifikačních údajů k ověření dotyčné osoby, najdete na webových stránkách bohumín.cz v sekci Radnice sčítání lidu. Bohumíňáci se ptají a úředníci odpovídají. Na webových stránkách města k tomu účelu funguje rubrika Ptejte se. V týdnu se například tazatel zajímal o nefunkční hodiny u vlakového nádraží. Ty patří soukromé firmě, která s jejich opravou už ale nepočítá, protože pro ně v letos budovaném dopravním terminálu nebude místo a proto zmizí. Další pisatel se ptal na asfaltování nespevněné části ulice Na Pískách v Záblatí. Bohumín letos na jaře opatří živičným povrchem úsek od čísla popisného 381 až po chatku na parcele číslo 438. Druhou část po konec chatové osady město aktuálně nepřipravuje. Jedna ze slepic v Mauglího ranči v parku si na chvíli prohodila roli s husou, alespoň podle rekordního vajíčka, které snesla. Více než slepičí totiž velikostí připomínalo právě husí. Tamní ošetřovatelé ho změřili a mělo na délku úctyhodných 10 cm. Jak je vidět na tomto srovnání, nosnice rekordmanka strčila do kapsy jak své kolegyně, tak místní kachny plemene běžec indický. Jejich vajíčko má bílou skořápku. Zkušení chovatelé z obřích slepičích vajec obecně velkou radost nemají, protože nosnici hodně potrápí a jsou pro ně nebezpečné. Občas to ale příroda takto zařídí a pak se ošetřovatelé nestačí divit. Zúčastněte se sčítání, ať se ví, kde je třeba stavět byty. Bezpečně online, raz dva. Bohumín hostil hráče reprezentačního týmu mužů v házené. O tuzemské špičky tohoto sportu se podělil s Ostravou, když poskytl azyl přípravě na kvalifikační utkání. Házenkáři dostali v době covidové výjimku osobně ministra zdravotnictví. Po celý týden nesměli opustit areál Bosporu a s nikým jiným přijít do kontaktu. Záložní B tým české reprezentace využil zázemí sportovní haly Bospor kvůli pandemickým opatřením dlouhodobě uzavřené. Na 7 nejlepších českých házenkářů čekali tréninky 3x denně. Individuální plán pak měli brankáři. Právě, že tohle byl takticky dobrý tah, který už se měl udělat dávno před mistrovstvím světa, aby jsme zamezili tomu, že by jsme neodehráli kvalifikační utkání, tak se udělali dva týmy s tím, že ten druhý tým, který byl tady v Bohumíně, byl připraven kdykoliv zaskočit do utkání, kdyby se náhodou v A týmu něco nepříjemného stalo. Takže i ta příprava byla úplně stejná. A tým a B tým měli tu přípravu stejnou a mezi námi byla videokonference i trenéru, s kterýma jsme probírali právě tréninkové jednotky.
Bylo to samozřejmě příprava, jako by měl být tým A. To znamená, že to bylo sledování videa soupeřů, rozebírání taktické věci, ale v neposlední řadě samozřejmě i herní variace, útočná fáze, obraná fáze a práce brankářů, kteří byli připraveni právě na střelby těch daných soupeřů, s kterými jsme hráli. Reprezentanti se v Bohumíně připravovali na kvalifikační utkání s Ruskem a Fajerskými ostrovy. Za soustředěním přijeli hráči z různých koutů republiky a také ti, kteří působí v Německu, Švýcarsku či Rumunsku. Já jsem byl osobně překvapen a na druhé straně potěšen, protože už dlouho, vlastně těch 7 let, co tady pracujeme s mládeží a dosáhli jsme i v první lize úspěchu v ženské kategorii, tak Český svaz o nás věděl, že ty podmínky tady jsou skvělé a že dokážeme opravdu splnit to, co slíbíme. A to se opravdu i podařilo. Proto vím, že jsou jen a jen pozitivní, v dnešní době pozitivní náznaky toho, že Bohumín tady opravdu žije sportem. Bohumínský klub házené združuje na 120 hráček a jeho ženy hrají nejvyšší tuzemskou soutěž. Šéf místního klubu, bohumíňák Jaroslav Kalous, teď může i srovnávat. Nově je také vedoucím týmu reprezentace mužů a působí na pozici druhého trenéra. Je to obrovský rozdíl, obrovský, ať už vlastně vyspělosti těch hráčů, ať už myšlením hráčů, protože jinak myslí ženy, jinak myslí chlapi. V neposlední řadě i razancí střelby, protože samozřejmě ženy a muži je obrovský rozdíl a zápalem brankářů, protože ti brankáři v mužích jsou neskutečně rychlí a mají větší postřeh než ženy samotné. Házenkáři strávili ve sportovní hale Bospor a v sousedním penzionu ve věži 6 dnů za přísného režimu. Areály kvůli riziku nákazy koronavirem nesměli opustit a několikrát podstoupili testování na COVID. Bohumínská městská nemocnice provozuje očkovací centrum pro veřejnost. Aktuálně pouze pro občany starší 70 let, kteří se dopředu registrovali na státním portálu a ten jim přidělil datum a čas. Sama nemocnice neprovádí registraci ani nevede zásobník náhradníků. Děkuji za pochopení. Nadále v areálu nemocnice funguje místo k testování na COVID-19 metodou PCR. Je v provozu od pondělí do pátku denně od 8 do 12 hodin pro předem objednané pacienty. Samoplátci se mohou domluvit na uvedeném telefonním čísle. Seniorům starším 70 let pomáhají s registrací k očkování proti covidu také referenti odboru sociálního Bohumínské radnice. Linka je v provozu v pondělí a ve středu od 8 do 16, v úterý, ve čtvrtek a v pátek od 8 do 13 hodin. Bohumín posílil senior taxi. Provozní dobu prodloužil ve všední dny o další 2 hodiny, aby se seniori mohli dostat do očkovacího centra v nemocnici. Do odvolání je senior taxi v provozu od 6 do 16 hodin s tím, že od 2 do 4 pouze pro cesty k očkování. Jak oslovit čtenáře v době, kdy je knihovna nuceně zavřená? Po internetu. Markéta Kučová každý týden natáčí videožurnál s typy na knižní novinky i osvědčené tituly a má velký ohlas. Zeptám se na to ve studiu B už za chvíli. Ze zpráv je to všechno. Přeji pohodový zbytek dne a na viděnou.